sezóna je docela příznivá. Ten začátek prázdní nebyl nic moc, těch prvních 20 dní, ale teď se to vyčasilo, je opravdu nádherně. Chodí sem kolem 2,5 až 3 tisíc lidí denně, takže jsme úplně bez problému na nějaké průměrné návštěvnosti, která odpovídá tomu datumu, který dnes je. A na koupališti všechno běží, je to myslím si super a hlavně teďkon v pátek, sobotu a neděli budeme pořádat první noční koupání. Noční koupání je od 9 od večera do 23.30 a běží i tobogány a je to všechno bezvadný a chtěl bych všechny pozvat. Standardní otevírací doba koupaliště je jaká? To je od pondělí do pátku, jedeme od 6 do 20 hodin, v sobotu a v neděli jedeme od 9 do 20 hodin. Pokud máme noční koupání, tak noční koupání je od 9 večer do 23.30. Mohl byste říct, jaký doprovodný služby nabízí koupaliště? Tak jsou tady tobogány, skluzavky, máme zde plážový volejbal, máme zde nějaké dětské hřiště a hlavně bude probíhat tancování ve vodě pro děti i pro dospělí. Přes víkend by to mělo probíhat.